Bubu, jak to, že tady je ďoura? Já jdu na Žužovou. Jo. Jak mi to vysvětlíš, jak to... Máme, vážně si tam zničil blok a najednou na tebe spadly envilky? Čau, jsem Švrejka a dneska tady máme lidi po víc jak půl roce zase další Lucky Bloky s Bublou a Martinem. Čus. Ahoj. A dneska tady, jak si můžete všimnout, máme tady v pozadí úplně totálně šílenou obří mapu, kterou jsem natáčel tykrát asi před nějakýma 5 lety, možná už to tak asi bude 5 let, já už nevím. Fakt je to strašně velká doba. Nicméně tohoto mapa je Luckiest Block a jde v podstatě o to, že tady máme, ani nevím, počkej, kolik je tady, 8 Lucky Bloků kompletně. Vypadá to tak? Ano, jo. Umíš počítat. Ano, umím počítat, to vlastně říkám, že kamo, tam by, chcete, kdybych tady byl 9, tak je chcete, i tady, ne? No. Jinak jde o to, že tady máme teda 8 lucky bloků, máme tady 11 závodů, ve kterých musíme potvrdit to, že jsme prostě jako nejlepší, jako ten každý prostě z nás, kdo to prostě vyhraje. Takže budem, nevím, jestli to budeme počítat, budem počítat výhry nebo ne. Můžem. Klidně můžem. Prostě aspoň lidi můžou ještě tak typovat, kdo to na konci vlastně vyhraje. Takže jak jsem říkal, je tady 11 závodů, v každém závodu je nějaký určitý počet lucky bloků, jako například tady máme v začátku skoro všechny, ale tady třeba máme jenom jeden určitý, tady taky jeden určitý. Takže bude to opravdu zajímavý a já bych chtěl tu v fulzovkách minisérii z Lucky Block té mapy dodělat do konce roku a pokud jsme to dobře spočítali, tak poslední díl z této mapy by mohl být na Silvestra, což si myslím, že by mohl být fakt jako epický závěr, kdyby jsme to fakt jako nějak jako rozdělali. Takže no, pokud se vám bude video líbit, tak to určitě like, jako to znáte prostě. Jestli se těšíte na tu novou sérii z Lucky Blocku, tak prostě tam ten like hoďte a teď čas na reklamní přestávku. Herní stůl Holm 320 RGB je stůl, který nabízí super vychytávky pro každého hráče. Nejenže stůl má super design, ale nabízí i speciální zabudovanou bezdrátovou nabíječku a USB hub. Na stranách můžete nalézt šikovnej držák na pití, držák na ovladače nebo držák na sluchátka. Pod stolem se ale taky nachází místo pro všechny kabely nebo ledky pro super podsvícení. Díky moc Genesis za tenhle ten stůl a pokud se vám ten stůl zalíbil, mrkněte do popisku pro více informací. No a teď už zpátky k videjku. Jdeme se o to prostě vrhnout, jdeme se o to nějak tady pustit, jdeme rovnou hned na nějaký ten první závod, což je momentálně teda tady, že máme se nějaký info. Oh, počkej, je to easy, no tak to teda nevím. To uvidíme. Ale co jsme taky tady viděli pravidla, tak bychom na sebe neměli bychom do sebe chodit, že bychom, jo, počkej, tady se máme vzít každý svoji vlastní lineu, takže já jdu sem. Já jdu na Žužovou. Já si zrovna říkám, jako vážně jdeš na Růžovou. Ano. Já si se viděl jak stranu, ne, tak já dělám jen růže. Já... to může být. Já nebudu na červený, aby jsme byli vedle sebe. Ne. Takže ať jsme hezky vedle sebe, jinak tady nevím, nějak jsou tady nějaký itemy, jo, cook pork shop, koukám, že tady, no tak nevím, jestli to je jako potřeba, asi ne, nic víc, takže asi tak. Dostali chleba. Možná si tady musíme dát spam point ještě, akorát mi napadlo. Ale dostali jsme checkpoint. Tady. Jo, vlastně odsud rovnou automaticky, tak díky bohu za to, že teda automaticky se hodil. Tak jo, tak jdeme se rovnou do toho vrhnout a na konci samozřejmě jako vždycky si dáme fight, protože je přímo udělaná proto arena, takže uvidíme, kdo z nás přežije. Jdeme se to vrhnout, tak dáme to 3, 2, 1 a jdem na to, uvidíme, co to dneska tady jako reálně bude. Lucky poťák jsem rovnou dostal, ty krásy. A malé mi nevíš, yeah. I tebe yeah. Juj, počkej, já už mám taky nějaký, kámo, já jsem neviditelný. Koho vidím, že tady někdo vypouk? Odbouchl jsi mi cestu. Sorry. Já se to říkám. Já za to nemůžu. Ne. Jinak, v pravidlech bylo, že musíme kompletně všechny lucky bloky, wow, už se to taky začíná lagovat, kompletně všechny lucky bloky musíte zničit v tom svém runu a pokud se vám třeba spavne, jo. Tak už jsme bouchli všichni. Nechci říkat, ale mě teď trošku chybí mapa. Mě taky. Pokud se vám tam spavne nějaká, jakoby, jak to říct, pyramida třeba s lucky blokama, tak ji nemusíte kompletně celou ničit, jo? To tam bylo jako v pravidlech, což si myslím, že je docela dobrá věc, protože bylo tam napsané, že pokud se vám spavne nějaká, tak stačí, když zničíte prý cca 8 lucky bloků, jo? Takže, abyste jim věděli dopředu, jo? Je. Já hlavně nechci nic říkat, jo? Jako já bych rád jako někam posunul se, ale... Já jsem furt jako staknutý většinou v nějakých věcech, no. Tohle je celkem špatné. Já dostal nějaký dobrý chestplate. Ty už máš nějaký dobrý věci?
I vypadá to tak. A jo. Dostal jsem diamantový blok. Jo, tak to je dobrý, ale. Protože ty diamantový bloky jsou celkem dobrý jako na to, aby se sebrali, protože jsme tam koukali, že tam jsou nějaký kity zase, takže to by mohlo být celkem fajn. Již má error 404, mi tady vyhodil se. Tak to ano. To nechceš. Ale už vás pomalu doháním. Jo, kámo, tak dobrý diamantový meč mám, tak já jsem ready už. A sakra. A s nějakýma dokonce i enchantama jsem dostal. A Martin umřel. Začíná se mi tahleta minihra líbit, až jsem na začátku celkem jako umíral, no. Mně ne, já nemám krumpáč. A tak to já taky nemám, ale ten není potřeba. No jo, ale mě to tady spadla pyramida, víš? Sakra, kill bunny, ne, dobrý, je mrtvej. Nelíbí se mi ten Blaze na spavnu. Tam je na spavnu Blaze? To jo. Kámo, ze mě Stormtrooper, já mám helmu Stormtroopera. Hej, by the way, došli jste už checkpointu? Jo. Aha, okej, okay. proč jsem tam já jako poslední do hajzlu? Nevím. Všichni máme good luck. Počkej, slyš to? To je super. Počkej, tam jsou růžový legíny, kámo. Ty bych chtěl. Ty mě, máme. Co se stalo? Vážně si tam zničil blok a najednou na tebe spadly envilky? Jo. Co za krá? Počkej, final Počkej, ty chceš mi říct, že už je finále tady? Proč mi přijde, že tahle ta mapa je nějaká úplně totálně šíleně extra rychlá? To vůbec mi nedává smysl. Dobře, final stretch, tak schválně. Bum. Aha. Bubu, jak to, že tady je ďoura? Jak mi to vysvětlíš, jak tam je kámo obří džuzna a kde vlastně jsou tam všude creeperové? Můžeš mi to vysvětlit? Jako já jsem na konci. To si děláš ze mě srandu, no tak jasně, tak když jsem to tady vygrifoval, co? Jak vygrifoval? Co? Ne, nic jsem neřekl. Ale já budu musit... Pravda. Ale jako bez ze srandy, kámo, já to mi tady chybí kolenici, mi tady chybí všechno. No já vím, tam se jaksi stala menší nehoda. Já ti dám menší. Jak se mám kurně dali tomu taky bloku dostat teďko třeba, ale jo, Martin má pravdu, jako aspoň tady máme takovýhle krásný koš. Jo, přesně tak. Takže děkujem, vidíš, Bublo. Tak ty, co si stěžuješ? Já ti dám, co se stěžuju. Hele, já jsem vyhrál, já jsem spokojený. Martine, nechybí ti bloky třeba, jako jestli náhodou nechceš, mám tady jako mrtě dřeva, jestli chybí náhodou, třeba víš jako... Hele, v pohodě, já jsem plnej už dost. Tak to bych poprosil vystřihnout, děkuji. Víš, že když řekne, že se to má vystřihnout, tak to dám černobílý a nechám to tam. Já to vím! Síla editu. Sakra. Boom. Dobře, no, já teda se, počkej, Night Carrot, co to kurňa, já jsem, what? Já jsem dostal nějakou noční, já nechci říkat Bublo, ale my víme o tom, že jsi vyhrál. A já jsem jenom přešel, dej mi pokoj. Jasně, taky to 10krát si to stoupnu, abych jim to ještě připomněl, že jsem Tak jo. Já nechci nic říkat, ale Martine, můžeš prosím tě vylézt trošku nahoru? Proč pa? Můžeš mi prosím tě říct, od kdy jsou v Lucky Blokách vězení, že nahoře domů nic není a... tak počkej, tak já ti to prokopu. Já mám sice jako goldovej krumpáč, ale jako já si říkám, že od kdy jsou tady vězení, jako... Počkej, já ti to prokopu. Ne, popovaž se. Kam tam nic není? To rozbil. Sakra! Dobře, okej. Okay. Ender Pearly tady mám, to je taky velmi celkem Jste nějaký nový druh slimu nebo co? Jsi tady? Jo. Počkej, diamant. Aha, tak to tam asi nevykopu nic, tak to tam asi neberu, no tak nevadí. Co máme tady? Enchantovaný table. Hele, ten mám ho brát nebo ne, jestli ho využijem, asi ne, co? Já mám enchant table tady už položený. Tada! Takže kdo vyhrál? No, Vendale, samozřejmě, nikdo tam neměl předtím bublu, že jo? No jasně. To je tak. Počkej. Nemáte lapis? Vidíš, já to vidím znova, hele, vidíš to? Jako, já to vidím. Já taky. To nikdo neviděl, děkuji Martine, že jsi to vykopal a že jsi to vystřihl, děkuji. Jej! Nicméně, vypadá to, že asi evidentně ten závod bude velmi, velmi krátký. Vůbec celkově ty závody, asi v té mapě, budou hodně krátký, takže snad to jako nebude nějak extra jako dělat velký problém, ale tak no, chápem se, že logicky. Takže, co to tady teda ještě máme? Buď můžeme jít do arény, nebo co máme tady? Random users, fuck, aha, super. To jsme potřebovali vidět. Jsem už klikl, jestli si nevšim. Ne, nevšim.
A nebo teda pojďme si dát teda ten samozřejmě ten souboj, pojďme tady se teda dostat do areny. Já se tam teda taky dostanu. Počkej, co tady ve prostřed je. Počkej, můžeme spavnout teda moby. Chcete, máte nějaký special ultimátní zbraně nebo ne? Ne. No tak ty máš sekeru, ne? No, ale to není ultra mega special. A tak jako je to na jednu stranu je to asi nejlepší, co si ho tam tu dostal, ne? No to jo, protože potom tady mám Lucky Sword a auto je napsaný jakože luck 2.0, no. Jo takhle. Tak jako budem to brát, jakože to je to nejlepší, co si ho tam tu mohl dostat, ale tak můžeš to aspoň vyzkoušet třeba tady na králíčkovi. Já nevím, jako na kolik hitů ho dáš, jo? Vypadá to, že asi je něco podobného, to co mám já, jo? Protože taky dávám na dva hity. A to mám jako normální prostě diamantový meč. 8,25 attack damage, no. Nic. Pojďme se do toho vrnout, nakonec prostě si dáme vždycky nějaký ten battle. A děkuji Martine, že krásně stojíš ve prostřed, aspoň můžeme jít po tobě oba. Ne. No, takže příprava. No, já nechci nic říkat, já jsem všechny ty, jako všechny poťáky jsem jaksi vyházel hned na začátku. To je takže jsem asi vážně v řiti. No, tak aspoň si vezmu tady ten speed helmet, nevím, co to sakra je. Počkej, a Lucky Block Pink Leggings, jo, tak to si možná vezmu. On mi to přidává HPčka jak hovado. A ještě se samozřejmě můžete najíst. Jinak by the way, nevím, proč tam furt neustále jezdí jako ten Lucky Block do kolečka, ale ten, kdo vyhraje, tak si ten Lucky Block může když tak zničit, jestli chcete. Můžem, no. Počkej, Ludku, já se to... Co já to se... sakra? Co si to spavnul tady, sakra? Já mám zrovna takovej dojem, že zrovna tyhle ty poťáky jsem... Počkej, já tady mám taky ještě něco, že jsem je vyházel na začátku. Ale já si to můžu zničit už. Kámo, dobrá regenerace, děkuji. Ahoj. Ne, nebudeš nic zničit, pojď dolů hezky. Ale no to... Počkej. Tak jdem, ne? Co? Tak jdeme na to, 3, 2, 1, pojďme do sebe. Dobře, tak měli jsme všichni stejný plán, tak teď Martinovi hodíme hezky nějaký poťák. Dobrý no. Proč jsou tady šet TNTčka do hajzlu? Mě se neptej. Co se tu sakra děje? Bublo, pojď dolů. Pizová je. Cože? Síla, bobek. Ty co si děláš srandu, ne? Běžte do hajzlu, vy máte ten jump boost tam furt podělanej. Yes, takže jsem vyhrál. Proč jsi vyhrál, díka tady jsem furt? Ty jsi neumřel? Ne. Aha. Od kdy? Já nevím, jsem kámo, já jsem neumřel ani jednou. Který moc vás? No do prčic. Dobrý, tak jsem vyhrál já? Počkej, cože Martine, cože? Co? Co tě Martinovi mečem? I Boblo. No moment. A Martine, vzpomínáš si na kebobový meč? Oh no. my jsme se zabili navzájem. Dobrý, no. A ta láva je tam pěkně na. Nebo teda, co je nejhorší? No. Já jsem viděl tu sekeru do lávy. To bylo z reflexu. No nicméně já zase teda hodil tady nahoru a nechci říkat, že tím pádem, když jsem vyhrál, tak samozřejmě já si jdu teda otevřít tady tohleto, tady to zničím. A víte se nejvtipnější, proč je sakra v tom vozejku i ten pavouk? Poděkuj Martinovi. To je v pohodě, ne? Síla mobek, já ti dám, viď. No, dobře, tak dáreček já to jdu zničit. Aha, já jsem místo toho do toho sednul, tak nic, tak znova. Kámo, já jsem to otevřel a jsem z toho nic nedostal. Jenom ten podělaný mozaik. Já ti dám cože? Ty karma. Ti dám karmu. Cože? Proč to právě spadlo? Spadla. No, takže jsme teda krásně zase zpátky, nicméně, proč je tam sakra Martinova hlava, to by mě celkem taky zajímalo. Protože může. Dobře, tak jsme teda všichni už teda na spavnu, vidím to jednoduše, my jsme se tady teda na to nějak jako shodli, Bublu dokonce napadl úplně ten stejný nápad jako mě, takže řekli jsme si, že ten, kdo vždycky vyhraje, tak vždycky bychom ho mohli dát takhle jako by tu jeho hlavu, tam jako na ten závod. Takže Bubla vyhrál teda ten první závod, tím stylem, že vyhrál teda jako, že tam byl první, a nevím jako jestli budeme dávat i to, jako kdo vyhrál ten PvP souboj, ale spíš já bych se zase vykašlal. To asi záleží na tobě. Asi tak. Jakože nevím, jestli to je nějak jako extra potřeba. Nicméně teda, nebo můžete tady napsat lidi do komentářů, jestli chcete, abych jsme tam i dávali i právě ty hlavy, co se týče toho, jako kdo vyhrál PvPčko. Hele, bude to asi jako na vás. Takže tak asi to dneska lidi ukončíme. Doufám, že se vám první závod líbil. Příště budeme pokračovat na ty klasické lucky bloky, které jsou možná, ale i trošičku poupravený, takže můžete očekávat třeba i nějakou tu menší změnu, nebo se tam třeba i něco stane. Těžko říct. Takže tak, uvidíme se příště a zatím čus. Čus. Ahoj.